A jenom do půlky teplou a zbytek studenou, prosím. Ježiš. Na zuby, víš? Bych musela čekat, až to schladne, ale tak jako... Ne, ber mi tak jako vůj, nebo nic něco. Já, třeba sajme na rozhejbou. Pak je jelita. Kilometr? Ne, milí. Vypadáš nejmín na 2308. No, tak ještě z Pardubice, tak víš. Vždycky se tu smyslete do klubička.